To posral. Ty vole, já furt něco hledám. Furt. Takže čau párci, máme tady další propagační video. Já jsem takový jako docela vybíravý tady jen s tom, jako chodí mi tam docela dost jako nabídek na tu spolupráci, x jich odmítnu, ale tohle, to mi přišlo někdy před Vánocema, já už to tady mám delší dobu, nedostal jsem se k tomu prostě, abych to natočil, ale je to vlastně vytápění do díly nebo do nějakých jakýkoliv prostorů. Tím, jelikož teďko byla docela zima tady a strávil jsem tady hodně času na dílně. Neskutečně moc jsme toho protopili teda jako z nafty, protože máme naftový dílo, který jsme kupovali s klukama. A to jsme zjistili, že v celku jako žere tu naftu docela dost, takže je to docela neekonomický. A další věc teda je ta, že to tady potom po nějaký době hrozně smrdí, jakoby ty z toho, nebo hrozně, musíte to vyvětrat prostě, takže tohleto je vlastně takový rozfuk tady do dílny. Já už si ani nepamatuju pořádně, jakou to má jako vatáž nebo tohleto, to se všechno asi dozvíme tady. Je to teda německá firma a přišlo mi to takový fajn pro vás, pro všechny, co vlastně děláte v dílnách, asi většina, kdo sledujete tady ten kanál, takže proto jsem na to kejmul, protože si myslím, že za ty peníze je to hodně dobrý řešení. Já jsem to teda nekupoval, já jsem to dostal formou vlastně spolupráce, takže to sám vyzkouším, musím tady vyřešit teda trubky ještě na vodu. Podle té krabice to teda bude dost velký. Je to teda super fajn, což tohleto, to dělo, co tady máme vedle, tak to je hrozně hlasitý a nedá se tady fakt bejt, jako, nebo neslyšíte minimálně hudbu ani svoje vlastní slovo. Takže to mě docela došlo. A mělo by to prejít hodně úsporný, takže vrkneme se dovnitř, teda jako profík. Doufám, že zase něco rozřízu. Máme tady návod. Taky hadr, nebo co to je. Jo, tady máme teda zapojení, všechno takový. A EC, Neutek, takže Sonek je asi ten model, teda jo, to bude model a jde o firmu Neutek. Takže je to v angličtině, v češtině to bohužel není. Tak snad se s tím poradíme. Takže tady máme návod. Tady nějaký hadr, nebo co to je. Ne, počkej, to jsou rukavičky. No tak pozor, tak tohle je hodně, hodně doktorský, jako. Tak tohle bych teda nečekal. Takže půjdeme na to v rukavičkách. No. Tady to vypadá jak nějaká televize, normálně. Ty krása. Ale pozor, no to je docela těžký. Tak hele, já vám to vidím takhle, ať to vidíme, ať se na to koukne. Takže těma lamelama se dá štelovat ten vlastně rozfuk, kam to půjde a tak, což se nám tady hodí. Uvidíme, co tady je dál. Tady máme držák, asi teda nejspíš, jo, to bude držák. To bude nějak takhle, aby se s tím dalo do stran natáčet. Takže to je takhle. Krabička asi se šinovala. A dál nic. Takže nic moc toho tady není už. Tady máme nějaký srandy. Takže to má to teda krásný finish. Jo. V těch rukavičkách to je opravdu nádhera. Jako. V celku taková intimní chvilka, ale ta barva je opravdu nádherná, tady na to má to takovou metalízu. Je to teda těžký, připomíná mi to televizi z 90. let trošku. No a bude to asi dobrý fičák, takže tady jsou vlastně vzadu, tady tudy bude
Voda, že jo, to je jasný. A tady máme turbínu, která to rozhání skrze ten. Takže to já se tady musím teda přitáhnout. Všechno, ježiši. Asi to, abych to nepoklonil úplně. Jo, tady je ovladač. Digihra. No hele, máme tady ovladač. To vypadá hodně profesionálně. S návodem. Takže takhle, já se tady mrknu teda do návodu co a jak. Asi si sundám ty Jacksonovský ty rukavičky. To možná pak vydražím někde na obci ještě. Ještě bych vám teda měl říct, jakou mám verzi, takže to jsem tady vykoumal, že to je teda Sonek S1, 20 kW. A mělo by to teda být... Počkej. Takže by to mělo být na 2100 metrů krychlových za hodinu. Vůbec tady tomu ale vůbec jako nerozumím, ale prý by to mělo stačit tady na tu špelunku, no. Hele, dáme to tamhle na zeď. No má jak tohle vidí. Takže jsem zjistil teda, že tady musíme udělat dírku, samozřejmě v rukavičkách. Máme si k tomu takovýhle náčiní, což si myslím, že asi nejlepší, píšou to tam i. Takže tady by měly být ve spod vyznačený žuzny. Tam strčíme tohle až rok a... Takže hele, tady bychom to měli teda... Vito... Ježi, on je zlomený, ty vole. Jsou nějaký západky, čase. A? Je to tam. Ještě jeden poznatek, šrouby, co přijdou do zdi, tak ty nejsou součástí jako balení, jo. Ani podložky, takže já tady hledám podložku, kterou tady... A už jsem si zašpinil tu doktorskou rukavičku, takže to tam není. Sakra. Ty vole, já furt něco hledám. Furt. Takže hoši, už mi to běží, já už jsem to tady... poskládal, s elektrikou mi musel pomoct táta, protože já jsem zjistil včera, když jsem to namontoval. Takže samozřejmě k tomu nejsou žádný kabely, jo, nic, to si musíte všechno dovyrobit, takže to mi musel udělat táta tady takhle provizorně, jelikož si to musíte pozapojovat. A já nejsem jako elektronicky, jako, nebo jako s tou elektrikou velký kamarád takhle, vůbec jako to jde úplně mimo mě. Takže jsme to zapojili takhle. Teďko to běží, já vám ukážu tady, jak si to můžete štelovat. Má to podsvícený displej takovýhle. Takže si dáme největší bomby. To je trošičku hlasitější. Už se to sepne. Ale není to nic strašného. A co? Teďka si můžete všimnout toho, že to je špatně vystředěný. Jak když to tady vemu, tak to přestane dělat. A pustím to. Jo. Takže to je takový jedno mínus, který je řešitelný. Já to teda vypnu. Automatika, jo, jde i, takže to stlumím. A když už jsme u těch mínusů, tak další mínus byla to při té instalaci včera. Absolutně jsem nepřišel na to, jak tu obruč tam narvat bez toho, aniž byste to jako tady poškrábali. Jo. Takže to jsem jako tady trošku škrábnul, ale je to tam, dobrý, dejme tomu, tady to nepůjde vidět. Ta velikost, není to špatný, ale někam do rohu takhle třeba, ne takhle do prostřed místnosti, to jsem trošku neodhad, ale stejně tady to nezůstane, půjde to někam jinam. Ale na čem jsme se tak nějak jako i shodli, že to může sloužit nejenom k tomu topení, jelikož tady nemám teda navedený trubky ještě, tak na tu vodu. Tak by to mohlo i v tomhle tom, jako takhle, jak to je, jelikož se to dá programovat na týden, třeba dopředu, což je tady, má to programovatelný prostě ty, že si to můžete navolit, tak by to sloužilo jako rozfuk třeba někam, kde máte jako uskladněný auta a kde ten vzduch by měl cirkulovat, jo? Že by tam neměl být stále jenom vzduch, prostě tak jako takovej je dobrý, když to cirkuluje, si myslím.
Takže to by se taky takhle dalo použít. A každý to tlačítko teda má jako dvě funkce, že když ho zmášknete, pak ho podržíte delší dobu, tak se to takhle jako přepne. Jo. Můžete si to tady takhle navolit samozřejmě. Jo, 9 stupňů vám to ukazuje, to je teďko, teďko nevím, co jsem s tím udělal vůbec. Vůbec nevím, co to dělá. Hele, teďko tady na nějaký automat nebo co? Jo. Vymprd. Teď jsem to vypnul. Takže tadyhle z toho, ten směr toho vzduchu, ten se dá tady regulovat tímhle s tím. Tak si to můžete nastavit. No, dá se s tím samozřejmě otáčet takhle. I takhle. Takže je to taková vlastně televize, jo, stará, jak jsem říkal. Skoro. No a nejhorší teda na tom pro mě bylo asi to vyřešit tu elektroniku, i když to máte v návodu popsaný všechno, co kam má jít, ale já se s tím moc nekamarádím, takže to pro mě bylo trošku horší. Myslím si, že je to dobrá věc, za 200 euro asi není co řešit. Tadyhle konkrétně to, co tady mám, tak stojí 200 euro. Já vám hodím link dolů, na to mě taky požádali, že jo, v rámci té spolupráce, jestli bych to nemohl odlinkovat dolů. Takže si to tam můžete pročíst, tuším, že to tam bylo i v češtině. Já bych chtěl teda poděkovat ještě jednou za tady ten sonek. Myslím si, že je dobrý, já to budu používat teda tak, že to dám jako ten rozfuk, ani to asi možná zapojovat nebudu ve finále, protože mi to vyřeší ten problém, aby tady cirkuloval vzduch jako s tím. A jelikož se to dá nastavit, kdy, co a jak to bude dělat, tak tím je to pro mě paráda velká. Já doufám, že se na mě nebudete zlobit, že jsem kejvl na takovouhle spolupráci, já už to tady fakt mám delší dobu, akorát až teď jsem se k tomu dostal pořádně, takže zdá se mi to i jako lepší varianta, než tamhle to, co jsme tady používali teďko, protože zrovna v tu dobu, kdy jsme řešili topení, tak mi přišla tadyhle nabídka, zdálo se mi to jako fajn, nakonec jsme teda s klukama se dohodli, že koupíme tamhle to. To naftový dělo, jelikož to žere hodně teda, tak to úplně nejšťastnější volba nebyla, je to jenom takový, když přijdete, tak si to tady rychle vytopit, jako jo. Abyste tady úplně neumrzli. Přece jenom dělat v jednom stupni, nebo okolo nuly, není úplně nejlepší takhle na autě, jste zmrzlí, tohle z toho líst pod to, není to úplně jako fajn. Takže tohle si myslím, že když se to nastaví, tak budete vědět, že sem půjdete třeba, já nevím, plácnu v 8 ráno, tak si to nastavíte na 7:30 a budete to tady krásně mít vytopený, takže to by bylo určitě fajn. Takže jak jsem říkal, koho by to zajímalo, odlinkovám to dolů pod video a tohle byla teda taková reklamní vsuvka v půlce týdne. My se vidíme v neděli nebo v pondělí u klasického videa, takže mějte se hezky, já se na vás těším, ahoj. Ty, reklamu si zajebal.